Už je tady Amanda, kámo. Oh my god, ty páš hrozně. Tak se mě otočila. Ej, hej, kási, jakéčky, já jsem Ikon a dneska vás vítám u plné verzi hry Amanda the Adventurer. Na plný vydání téhle hry jsem se hrozně moc těšil. No a z předchozích zhlédnutí a lajků a podpory, které jste na tohle sérii dali, věřím, že vy jste se těšili taky. Jenom vás poprosím, abyste dali like na tohle video, jestli z tohohle chcete celou sérii, abych celou hru dohrál se všema secretama a A předchozí videa s Amandy máš teďka v kartě, tak je dokoukej. Je to konečně tady, zbrusinová Ikon Glitch 2.0 kolekce. Ano, rozšířili jsme Glitch kolekci o nové produkty. A to konkrétně o tenhle stylový náramek, tenhle úžasný lanyard a taky velký comeback dostala Ikon Glitch mikina. Pozor, ta bude ale dostupná jen po limitované období. Takže neváhej a rychle zavítej do popisku videa, nebo teďka do kartičky a běž si něco z nové či staré kolekce klidně objednat. Koupí merch, mě hrozně moc podpoříš a miluju, když nosíte moje věci. Díky moc, Ikon Family. No a jdeme na to. OK, jsme na úvodní obrazovce Amandy, vidíte tu krásnou televizi a máme tady nějaký stickerky na té televizi. To já nevím, co znamená. Každopádně dáme start. Drahá Riley, pokud tohle čteš, znamená to, že už mě nikdy neuvidíš, možná až v dalším životě. Přeju si, aby jsem ti mohla všechno říct. Nevím, kolik máme času, ale tady stále hodně co musím udělat, než budu pryč. Tenhle dopis má dva důvody. Aby jsem ti řekla s Bohem a aby jsem ti odkázala můj dům v Kensdale. Ta další část možná bude chyba, ale doufám, že Bůh mi odpustí, pokud je. Když se v tomhle domě usadíš, tak je něco nahoře na půdě. A musím ti to předat. Podívej se na kazetu, ale uvědom si, že pokud se na ní podíváš, tak už není cesty zpět. Zůstaň v bezpečí, má drahá. Navždy s tebou, teta Kate. OK, takže máme tady nějaký příběhový úvod. OK, tetička Kate nám teda poslala tenhle dopis a nějak nás to teda uvedlo, ano, proč jsme na téhle půdě. A tuhle půdu už známe teda z dema, jak říkám, pokud jste neviděl předchozí díly, máš teďka v kartě a samozřejmě do komentářů napiš speciální slovíčko. Nad tím slovíčkem, jak jinak, bude slovo Amanda. Takže tam napiš a já ti dám srdíčko na koment. Díky moc. OK, vypadá to teda, že ta půda vypadá úplně stejně, jak vypadala v té původní verzi. Akorát počkej, myslím, že ta panenka tady takhle neseděla, kámo. Ta panenka je actually docela creepy, ty brďo. OK, hele, každopádně graficky to vypadá naprosto skvěle. Máme tady dokonce ještě nějaké další dopisy. Aha, hele, to je dokonce ten úvodní dopis, který jsme viděli dokonce i s tím pohybem a s tím, co máme dělat, tady takhle ukázaný. Takže to je hustý. Tady máme nějaký další papíry. Mám dojem, že v téhle hře má být fakt mega secret, jakože hrozně moc skrytých kazet, hrozně moc věcí. Já jsem si to samozřejmě ze zahraničí nespoiloval, i když jsem nějaký videa viděl, tak jsem ale, jakmile byl hned nějaký spoiler pasáže, tak jsem to prostě vypínal to video. Takže jo. Každopádně mám dojem, že tyhle samolepky mají být něco jako endingy. Takže máme tady možná tři různé endingy. No nic, hele, uvidíme, já už to nebudu kecávat, jdeme na první kazetku. Amanda the Adventurer, dobrý den. Ahoj, já jsem Amanda. A já jsem Woolly. Dnes si uděláme jablečný štrůdl. Můj oblíbený je merunkový štrůdl. Jak je tvůj nejoblíbenější dort? Tak s vámi klidně napište do komentářů, jaký dortík máte nejradši. Každopádně vím, že Apple se nám tady jako nevleze, takže já nevím vůbec, co tady máme reálně napsat na 6 písmen. Lemon pie. To zní dobře. Dneska uděláme jablečný štrůdl. Nejdřív musíme nastrouhat jablka. Nebo nakrájet, ano, takže samozřejmě nakrájíme je nožem. Nejdřív teda budeme Amandu poslouchat, zkusíme jí odpovídat správně. Takže tuhle kazetu už známe, z toho dema, takže jdeme dál. Dobrá práce, můžeme použít ostrý nůž. Myslím si, že bychom to neměli dělat sami. Je dobré být statečný, když jsi sám. A jsem pirát, to nevypadá bezpečně. OK, Woolly. OK, už se nám glitchuje trošku kamera. Už máme skoro všechno. Už jenom potřebujeme cukr. OK, takže teďka. Kde skladujeme cukr? Je to v tady poličce, je to v lednici, anebo je to v umyvadle. Jak říkám, tady tuhle krásnou Amandu zatím trolit nebudem a dáme teda takhle poličku. Super, jdeme udělat dort. Cítíš ty jablka a tu skořici? Je na čase to uvařit. Ano, 425 stupňů, takže by nám vždycky měl pomoct rodič. Nevíme, kde jsou teďka rodiče. Jsme na to sami. Takže 425 stupňů Fahrenheit, dát tam jablíčko a vařit na 40 minut. A náš dort je ready. Nemůžu se dočkat, že s ním. Jdeme se na nějaký dortí. Tak a konec kazety. OK, takže tohle je první kazeta. Tak jak už známe, ano, už se tady za náma hezky to krásně objevilo. Takže jdeme teda dodržet to, co máme dodržet. Samozřejmě hádám, že možná, když tady hodíme nějaký jiný ovoce nebo něco, tak možná uděláme nějaký jiný dort, jo. To bychom teoreticky mohli zkusit ten Woollyho recept. Akorát teda nevím, jestli tohle je zrovna úplně peach. Každopádně jdeme ji nejdřív nastavit, takže dáme 425 stupňů, jo, je to Fahrenheit, nejsou to Celsia, to by docela bylo jako mega fire. Dáme tam jablko a mám dojem, že Amanda ta říkala na 40 minut, takže ji teda poslechneme, dáme to tam, pojď, vyprdni další kazetku, krásná práce, OK. Ale kámo, jsem Amanda a já jsem Woolly, co máš nejradši na našem
sousedství. To je skvělý. Jsem ráda, že mám spoustu přátel tady v sousedství. Chci poslat speciální mýmu kamarádovi, než musím do obchodu, aby jsem jim koupil kartu. Víš, kde je obchod? No, ještě teda, než řekneme, kde je obchod, tak koukejte tady dolů na tu zem. Jakože Amando, jestli tohle jsou tvoji kamarádi, tak jako nevím. Jo, prostě to jsou reálně takový ty, když máte prostě, já nevím, mrtvolu někde, tak ta policie tou křídou udělá takový to, že to obkreslí. A chápete, prostě, takže tohle mají být jako mrtví lidi, jako náznak reálně. To je docela scary. To je divný. OK, hele, jdeme teda do obchodu koupit kartu. Dobrý, jdeme do obchodu. Můj kámoš mi pomohl, když jsem byla smutná. Jakou kartu bych jim měla poslat? Takže. Tohle nevím, co je, to je nějaká kopretinková, potom like a potom jakože party. Tak hádám, že jako dobrý kamoš bude znamenat ta zelená, jakože seš like. New Blabot jenom za 1503,25 $. To možná taky něco bude, tak uvidíme. Musíme se všimat detailů. Našel jsem skvělou kartu, jdeme na další úkol. Když kámoši je pro tebe něco dobrýho, tak jim musíme poděkovat. Můžu taky dostat něco speciálního? Chci dát mým kamarádu něco speciálního. Kde něco můžu koupit mýmu kámošovi? Tak já bych řekl, že mu asi něco koupíme teda v bakery, což je pekárna, ano. OK, jdeme teda do pekárny. Skvěle, jdeme mu dát nějakou sladkost. O, teď zmizely ty písmenka. Vidíš, jsou teď se zašmrkaly ty písmenka. Jak se to stoplo? OK, tak to bylo creepy. To jestli si nepamatujete, tak je úplně z té původní první hry ještě před demo, to byla ta alfa, jak vlastně tady tohle nebyla pekárna, ale bylo to řeznictví a byly takhle zavěšený ty párky a vlastně když jste tam napsali, že chcete jehněčí, což je samozřejmě z ovce, tak vám to dalo speciální kazetu, kde jste zabili vůlího, takže tohle jakoby probliko jako easter egg na tu starou hru, což je hustý. Každopádně Amanda řekla, že její kamarád má rád sušenky, takže mu vezmeme sušenky. Vypadají tak dobře. Okay. Jo, jasně, už máme balíček pro kamaráda, takže musíme ho poslat, protože bydlí daleko. Většina obchodů už je zavřené, už mu to nemůžeme poslat. Musíme to ale poslat. Jdeme do na poštu. Jejich jméno je. Nepamatuju si jejich jméno. Můžeš mi pomoct? Můžeme jít zpátky zítra. Nemusíš to posílat dneska. OK, takže Amanda se nás teďka ptá, komu máme poslat ten dárek, prostě ten balíček, protože už je jako by úplně hrozně pozdě a ta pošta za chvilku zavře, takže já nevím, jaký jméno tam máme dát na 4 písmena. Napíšu třeba Jack. Ne, to není jméno mýho kamaráda. Nevím. Kate! Už to píše za mě teďka. Takže to je Kate, to je ta, co nám poslala ten dopis. Počkej, takže to znamená, že Amanda jsme my? A nebo že Amanda se zná i s tou Kate, s tou naší tetou. Takže my jsme s Amandou reálně nějak spojení, kámo. OK, tak teďka už to začíná dávat smysl. Tady je nějaký lore tučnej, ty brdo. Tak OK, je to Kate. To je ta naše teta. Super, můžu to poslat kamarádovi. Doufám, že má ráda sušenky. OK. Dobře, máme tady titulky tohohle dílu. Oh, už se nám to glitchuje. Hameln, follow us to fun. OK, tak to bylo něco novýho. Hameln. To nevím teda, co je a co máme za sebou. OK, máme za sebou hrací skříňku, takže. Máme zahrát tu znělku toho Hamelnu nebo něco. Počkej. CB. Počkej, to je podle těch písmen z toho, ne? CBF. Oh, let's go! Počkej! CB, ano, tam bylo bakery velký, potom tam byl ten store velký, u office bylo to F-ko. Seš to ty? Ne, volím mu se něco stalo. Takže teďka jenom vám to trošku schrnu, protože už nestíhám. Amanda nám teda řekla, že nehody se stávají, když se někdo někde zraní, ale nikdo jiný za to nemůže. A že se tím může nehoda stát doma, na hřišti, venku, prostě prakticky kdekoliv. Pak ta začala být trošku creepy, to jste asi viděli, a teďka se nás ptá, kde je Woody zraněný. Takže mám dojem, že měl zraněný koleno, takže napíšeme ní. Ano, správně. Woody si zranil jeho koleno. Kdo nám pomůže, když seš zraněný? Jo, každopádně Woody ještě řekl, že nespadl. Takže tomu by se udělala Amanda tady to s tím kolenem, což je docela scary. Každopádně tam Amanda ještě ukázala nějaký čas. Mám dojem, že tam bylo nějak 3/4 na 3 nebo něco takového. Takže hádám, že teďka ta další hádanka bude s těma hodinama, protože jak víte, tak tam jsou i ty hodiny. Takže si musíme pamatovat ty časy. Každopádně se zraněním nám pomůže doktor. Tak jo, jdeme s Woodym, aby viděl doktora. Tam bychom měli jít, aby nám pomohl s Woodym. Hele, tady máme další hodiny. OK, víte co, já si to vyfotím, protože to já si nezapamatuju. Takže máme 3/4 na 3, snad se nám to nějak bude hodit, protože vypadá to, že těch hodin tady bude víc. Každopádně, když máš něco s nohou, tak srdíčko to asi nebude, pusinka taky ne, takže jdeme na zlomeniny. Jak to zavřela i. OK, Amando, to fakt bolí, kde je doktor? Doktor tady teďka není. Musíme Woody mu pomoct sami. OK, takže jaký nástroj můžeme použít k tomu, aby jsme čeknuli Woodyho zranění? Buď je to monitor srdce, nebo je to váha, nebo prostě jakoby tak, jak vám měří výšku, a nebo je to rengen, tak samozřejmě je to rengen, takže bereme teda x-ray. Správně, můžeme se podívat na Woodyho kosti. OK, Woody nevypadal moc happy tam na konci, on se na něj podíval, nějak divně na něj ukázal. Tak co tady, cast, Amanda, character design,
OK. Hamel Entertainment, takže OK. Tam myslím, že teda bylo řečený, že to bylo 9:15, myslím. Nebo čtvrt. Ne, to bylo 3:45, anebo to bylo. Tak počkej, ještě potřebuje na 9 tuhle ručičku. Tak, pojď, schválně. Nice, OK, cool. Dobře, máme první čas. Tak, tohle bylo až třetí tady tyhle hodiny, takže počkej, jaký hodiny tady máme jako druhý? To vypadá docela podobně jako ty od toho doktora, takže já se kouknu nenápadně do své galerie na tu fotku. Já jsem chytrý, že jsem si to tady dal do telefonu. A máme tady, že to je 6 hodin a 20 minut. Tak, teď je to dobře. Nice, super, OK, skvělý. A teďka potřebujeme ještě tyhle a tam bylo nějak 10:50 PM, myslím, ne? Jo, jo, 22:50. Nice, máme to správně, je to dobře. Počkej. Teď se zastavily hodiny všechny. Teď se všechny ty hodiny zastavily. To je divný. Haló? Co tady tyhle hodiny? O, počkej. TikTok. Oh, počkej. Ten napsaný, že to byl writer. On napsal tu Amandu. OK, takže tady tenhle týpek, tady tenhle Sam, tak napsal tu pohádku. OK, a nám vypadla ručička. OK, tak to je hustý. Dobře, takže to je ta ručička od těch hodin tady těhle, evidentně. OK, a jaký čas máme dát teďka tady? Já to nechápu. OK, přiznám se, koukl jsem se na net a já jsem úplně hloupej. Protože tady tyhle hodiny, jak se to zastavilo, tak nám reálně ukázali ten real čas. Reálně i tyhle nám ukázali ten real čas. Tyhle nám ukázali ten real čas. I tyhle hodiny nám ukázali ten real čas. Já jsem úplně hloupej, je to 5:15, ježiši. Takže jo, teďka ale nevím, jaká ručička je velká nebo malá. Takže zkusíme nejdřív takhle a podle mě to zase dávám blbě. Let's go, kámo, OK. Tak to je cool. O. Save. 8:26. Oh, počkej, on teďka zmizel. Teď tady byl ten save a teďka se zavřel. Takže to možná potom můžeme využít do dalšího playthrough. Evidentně. Jakože když tady tohle najdeme potom znova, tak tady tenhle kód možná se jakoby nemění a můžeme ho použít na jiný playthrough. Každopádně ty hodiny, kámo. Tak jo. Ahoj, já jsem Amanda. A já jsem Vully. Výborný den na piknik je dneska. Jak je tvoje oblíbené jídlo na pikniku? Oh, to se mi nelíbí. Nic jsem neřekl. A co to smrdí? V životě jsem nic takového necítil. Nevím, Vully. Máš pravdu. Smrdí to hrozně. Co si myslíš, že tak strašně smrdí? Amando, já bych řekl, že to seš ty. Fuj, máš pravdu. Fuj, okej. Teďka už to začíná být scary, teda ta kazeta popravdě. Takže Amanda nám teďka řekla, že vždycky v životě něco časem hnije. A začne to hnít v moment, co to vlastně není živý. A teď se nás ptá, jaký slovo je opak slova živý. A to je slovo mrtvý, takže napíšeme dead. Pravda, ten strom je mrtvý. Smrt je opozit, prostě živý. Okej, jdeme zpátky na piknik. Okej. Okej, takže teďka nám řekla, že zvířata umírají taky. Nejenom rostliny a stromy, ale že umřel i tady pan lišák. A teďka se nás ptá, jestli si myslíme, jak umřel. Jestli umřel nožem, zbraní, anebo jedovatejma tady těma bobulema. Kámo, okej, dobře, tak tohle jsem nečekal. Hele, dáme teda jedovatý bobule, budeme stále hrát. Nemyslím si, že to byly bobule. Počkej, co? Tak to byla zbraň? Ne, to nebyla zbraň. Okej, teďka řekla, že podívej se na jeho vtipný jazyk, vypadá vtipně. Amando, začínáš být trošku brutální. Já nevím, tak nůž ho zabil? To bylo by fajn, kdyby nám to mohl říct. Proč jste umřel? Já nevím, okej. Já to jenom rychle pauznu, abych to zase přeložil. Takže nakonec se ukázalo, že v tom keři byla pas na medvědy a že ho zabila pas na medvědy. A Amanda tam opět začala říkat hodně creepy věci, jakože prostě ta liška vypadá vtipně a že vlastně to, že umřela, se jí hrozně líbí a naznačovala vlastně, že to prostě je to hrozně vtipný. Okej, WTF, co si myslíš? Okej, takže teďka se nás Amanda zeptala, jestli si myslíme, že všechno na světě hnije. A Vully řekl, že nemusíme odpovídat, když nechceme, ale jakoby Amanda vypadá dost naštvaně. Každopádně tady není místo ani na no a ani na yes. WTF? Co mám napsat? Já tam napíšu Vully. Proč mi neodpovíš? Ti odpovídám, tak yes. Toho jsem se bála. Ne, to je ten ending, to je ono. Už je tady Amanda, kámo. Oh my god, ty páš hrozně. Tak se mě otočila. Okej, dobře. Podle této nálepky to tam vypadá, že jsme splnili úspěšně první ending, což byl teda ten úplně nejhorší. Každopádně teda, jestli chceš vidět, jak dohrají ty ostatní endingy a secrety, tak jak říkám, dejte co nejvíc lajků na tomhle videu, abych věděl, že s to mám natočit sérii. Zatím, ehoj.